v tom sklepě, jak jsme tam s Davidem byli zasypaný, tak se tam něco stalo. Já jsem tam s ním zažila takový pocit, jako snad nikdy. To je zvláštní, že když nemluvíš jako robot, tak docela jsi úplně jiný. Jsme najednou měli k sobě tak strašně blízko, bylo to vlastně hrozně hezký. Jestli se prostě sebral a nechal si mě tady jen tak, jsi utek. Takže všechno dobrý? Všechno dobrý. Počkej, jako, že to byl náš osud, jo? No tak pak je to, Mary, ale osud. Být zavřený ve sklepě. Já myslím, že ne. Ale my dva k sobě patříme. Nech to. Utečeme spolu někam daleko. Davide, a ty víš, já to nemůžu dovolit. Vím, ale ty zase víš, že mi to dovolit musíš. Dave. Změnila jsem se. David mě změnil. A já jsem asi zase změnila jeho. Proč se musel vracet? Proč? Kvůli tobě. Jak se cítíš? Mluví Mary. Víš, je docela dobře. Davide, co tady děláš? Moment, vy jste kdo? Dr. Hopper. Kde tě chytnu? Nejvíc ze všeho, co vědět celou dobu s tebou. Já tě strašně miluji. Já tě taky moc miluji. Ty jsi moje. A já si tě nenechám vzít.